Milí kamaráti, s mou nejlepší psí kamarádkou Beauty jsme si pro vás připravili krátké představení z dogdancingu. Nemůžeme tedy začít. Teď asi nemůžete. Jojko, Joju, pojď sem. Neolízla mi něco. Kačenko, tak začněte. Hele, neolízla mi něco. Ne, nic si neolízla. Milí kamarádi, jmenuji se Kája Rolová a chtěla bych vám se svou nejlepší psí kamarádkou Beauty předvést krátké představení z dog dancingu. Beauty, pojď sem. Beauty. Lení. Chodna. Přede mě. Sedni. Joy. Sedni. Lehni. Štěkej. Cipa. Cipa. Osmička. Slalom. Teď jeď mě rovně Beauty, štěkej. Štěkej, Beauty. Beauty, štěkej. Štěkej, Mařeno. Ale to prostě neděláš hezky. Takhle byste určitě nevyhráli první.